Protože to je extrémně drahá záležitost, se do takového materiálu pouštět, ale taky samozřejmě víte, jak ty stroje brečí, jak si s tím těžko poradí, jo, protože to je opravdu z mého pohledu nejsložitější materiál na třískové obrábění. Jo, mám to v podstatě už od svých rodičů, od svého dědy, který mě to vždycky učil, že musím mít vztah k věcem, aby ne ke spotřebním věcem, ale vztah k věcem, který prostě můžu předávat z generace na generaci. Byly tam určitý specifika, kde ten model musel být extrémně odolný, nárazůzdorný, musel vydržet vodotěsnost, měl být viditelný v podstatě v kalní bahnitý vodě. Jo, takže samozřejmě byla to velká výzva. Vedel bez cenzúry je podcast o hodinkách a pozadí hodinárskeho biznisu. Okrem YouTube sme aj na platformách Spotify a Apple Podcast. Najčerstvejšie novinky zo sveta Watch Deluxe môžete sledovať na našom Instagrame alebo Facebooku. Ponuku luxusných švajčiarskych hodinárskych značiek nájdete na našich predajniach Watch Deluxe alebo na e-shope vedel.sk. Ponúkame vám profesionálny servis a objednaný tovar odosielame každý pracovný deň. Prajeme vám príjemné počúvanie. Vítajte pri ďalšom videokaste VDL bez cenzúry a veľká radosť vo mne, lebo naše pozvanie prijal obchodný riaditeľ Elton Hodinárska, pod ktorú patrí Prim Manufacture 1949 Aleš Vernár. Aleš, vítajte. Děkujeme za pozvání. Ja len dodám, že si naozaj vážim, že ste k nám merali cestu až z Nového Mesta na Metuji, čo je pomerne veľká diaľka. Dnes sa budeme rozprávať o histórii hodinárskeho priemyslu v Československu, o spoločnosti Prim a o manufaktúrnej výrobe hodín u našich susedov. Ešte jedna zaujímavosť. Pre jedného z vás sme si pripravili exkluzívnu prehliadku manufaktúry Prim s komplet servisom na 2 dní. Otázka, ktorú budete musieť zodpovedať a napísať dole do komentára do tohto YouTubeového videa znie: s akým materiálom sa vlastne v manufaktúre Prim v Novom Meste nad Metují poja tie najväčšie úskalia, alebo pričom sa najviac u vás hodinári zapotia. To nám napíšte do komentára a jedného z vás potom neskôr vyžrebujeme. Dobre, Aleši, než sa pôvodne vôbec dostaneme akože k samotnej spoločnosti, mňa by ešte zaujímala taká vaša krátka vizitka, aby ste mi povedali niečo o vás, aj keď ja si myslím, že vy ste z Prim Manufacture a Elton Hodinárska spätí už pomerne dosť dlho, ale povedzte mi možno, že niečo viac, čo neviem. Tak ve společnosti Elton Hodinářská, která vyrábí náramkové hodinky v Novém Městě nad Metují již několik desítek let, tak jsem tam 10 let. Takže 10 let mého života jsem strávil v naší společnosti. Co se týče o mě, tak jsem člověk, který má rád jemnou mechaniku jako takovou, všechny takové ty věci, co se krásně hýbou a do sebe zapadají. Samozřejmě, i když nejsem oborem strojař, tak jsem oborem úplně zase, mám jiný obor. Jsem vystudovaný vlastně mám vystudovanou průmyslovou elektrotechniku. Nicméně tím oborem jsem se jako nevydal, ale jakoby práce před nastoupením vlastně do Eltonu, tak jsem se věnoval vždycky obchodu. Obchodu? Ano, obchodu. To znamená, že ste žiadna tá spojitosť s hodinkami, alebo... Nebyla to spojitost s hodinkami, to vůbec ne. Byla to vloženě obchodní činnost. Po té obchodní činnosti jsem si dal takový krátký odpočinek a samozřejmě hledal jsem nějakou novou výzvu. Ta výzva byla 12 kilometrů od mého bydliště, což je neskutečný. Samozřejmě firma, která prostě má duši, má tradici, vyrábí něco neskutečného, tak jsem si řekl, že tam by mě to určitě bavilo a zajímalo. A teda akože predtým ste hodinky riešili, alebo to išlo úplne mimo vás? Byly se mi hodinky, v podstatě všechno, co je hezky mechanického. Mládí jsem se, v podstatě byl jsem i modelář, jo, letecký modelář. Letecký, ja som u lode robil. Takže mě to velmi zajímalo, ta mechanika, jak se všechno hýbe, jak to funguje. Jo, takže v podstatě měl jsem furt jakoby vztah k té jemné mechanice a k té zručnosti. Jo, takže ale hodinky jsou v podstatě ještě mnohem vyšší v zručnosti, než je tohle, protože samozřejmě ten hodinář má díly, které mají v podstatě 1000 milimetrů nebo díl o síle lidského vlasu, což je až neskutečný. Takže samozřejmě byla to pro mě výzva. A ještě k tomu výzva naše společnost, kde v podstatě, jak víme, tak byla to de facto značka, která v podstatě měla nějakou historii, nějakou minulost a bylo potřeba jít posouvat dál a budovat ten brand
a nastavit novou strategii, novou filozofii ty značky. Čiže vy ste šli do firmy, prijali ste teda, ja neviem, či to bol nejaký inzerát, alebo ako ste sa dostali, ale ešte ste do firmy, o ktorej ste už mali nejaké povedomie z historického hľadiska, ktorý Čechoslovák nepozná prím. Ano. Kor, když bydlím 12 kilometrů od výroby hodinek, tak samozřejmě to povědomí tam v našem kraji samozřejmě je velké. A dnes ste šli za obchodného riaditeľa? Ne, nešel jsem hnedka na pozici obchodního ředitele, nastoupil jsem do obchodního oddělení jako takového a samozřejmě postupem času při vytváření vlastně vizí a strategií, kde já osobně jsem viděl tu značku, protože mám vztah jako k věcem, který mají nějakou kvalitu nebo mají nějakou dlouhodobou užitnou hodnotu, tak mám obrovský. Jo, mám to v podstatě už od svých rodičů, od svého dědy, který mě to vždycky učil, že musím mít vztah k věcem, aby ne ke spotřebním věcem, ale vztah k věcem, který prostě můžu předávat z generace na generaci. Určite. Tak mám to podobné, ináč by som tu tiež nesedel, čiže úplne vám rozumiem. A teda rozprávame sa o spoločnosti Prím Manufacture 1949. Mohli by sme teda našim poslucháčom vysvetliť ten základ toho hodinárskeho priemyslu, ktorý sa vlastne začínal v Československu v tých začiatkoch 20. storočia, polovice 20. storočia? Určitě ano. Ta historie je obrovská. Dneska vlastně v letošním roce slavíme výročí 75 let od založení výrobního závodu v Novém Městě nad Metují. V podstatě byl to pobočný závod Chronotechny ve Šternberku, kde v Chronotechně ve Šternberku se vyráběly budíky, nástěnné hodiny. A v Novém Městě nad Metují v podstatě byl vytvořený závod na výrobu náramkových hodinek. To byla vlastně první myšlenka, aby jsme se dostali mezi 8 zemí světa, který umějí vyrobit náramkové hodinky. Tím pádem se ta země stávala jako strojařskou velmocí. Samozřejmě ten vývoj je velmi složitý, protože ta zkušenost, když to vezmete dát takovéhle stroje, který měl zkušenosti ve výrobě budíků, dát do takhle malého pouzdra, v té době se dělali pouzdra 34 mm, 36 mm maximálního průměru, tak samozřejmě je to velká výzva. Takže samozřejmě ten vývoj trval zhruba nějakých 5 let, než zkonstruovali prvních 12 prototypů náramkových hodinek s názvem Spartak. Původní název Kotva, pak bylo přejmenování na Spartak. Spartak název z řecké mytologie, Spartaku, síla. To samozřejmě v té době ten název byl velmi, velmi populární. V podstatě vzniklo 12 Spartaků. My jsme v letošním roce oslavili výročí 70 let od vyrobení prvních československých náramkových hodinek právě s názvem Spartak. To je to, čo som videl? To je to, co jste viděl, ty krásné nové hodinky s nádherným subtilním pouzdrem. To dúfam, že si ich niekedy budeme môcť pozrieť tuto aj naživo. Určitě ano. Co se týče dál pokračování, tak samozřejmě v roce 57 do té doby se samozřejmě testovaly různě hodinky. Nosili tehdejší funkcionáři, zapisovali si různé záznamy, parametry chodu strojků, chodu hodinek a v podstatě až v 57. Začala taková ta větší výroba a od 58. roku v podstatě se začalo dávat označení Prím na náramkové hodinky. Ako vyzeral v tejto logo? Tak to logo v té době bylo v podstatě stejné, jako používala Chronotechna Šternberk, což bylo takové to, my tomu říkáme bochánkové, takové to obloučkové historické logo, tak jak znají dneska všichni. A v podstatě v tu chvíli začala taková ta masovější, větší produkce. Mezi další modely, který můžu jmenovat v těch 60. letech, který vznikly jako ikonický modely, tak to byl například model Diplomat, což je opravdu model, který má v sobě duši a DNA, je vizuálně specifický. Tento model samozřejmě vyrábíme dodnes, pouze samozřejmě evolučně ho posouváme. A potom to byl model Orlík, což byl legenda. Prepáčte, že ho ešte zastavím. Ten Diplomat sú naozaj sa jedná o elegantné hodinky, ktoré boli skôr myslené ako, že myslím si, že na také možno nedelné nosenie alebo pre niekoho, kto hľadal. Ano. Asi predpokladám, že už vtedy to tak asi mysleli, ne? Že... Ano. V podstatě ten model Diplomat, původní název, měl mít název Repre a tehdy vznikla v podstatě, myslím, že rozhlasová reklama,
byla první reklama na náramkové hodinky, nebo soutěž, kde bylo vyhlášená soutěž o název hodinek náramkových repre. A v podstatě byl zvolený název Diplomat. Protože samozřejmě, jak jste říkal, měl to být takový ten high level v těch náramkových hodinkách. A prosím, v jakom roku to bylo? To bylo v 67. roce. A v 67. roku sa už riešili nás takéto marketingové výzvy. Hej? Áno, presne to znamená, že sa dala verejná výzva k tomu, aby niekto vymyslel... Název. Takhle krásný název hodinek. A potom teda bol po modeli Diplomat přišel? Ikonický model, samozřejmě mezi tím byly další stupně různých modelů, hlavně to byly modely, kde to bylo s mimostřednou vteřinovou ručkou, což byly kalibry 50, 52 a podobně. A samozřejmě potom byl takový hodně zvláštní model, ikonický model, na tu dobu velmi technologicky vyspělý, což byl model Orlík. Ten model Orlík, to v podstatě bylo na požadavek tehdejší československé lidové armády. Reklamná prestávka. Na predajni Watch Dogs Aupark sme dostali nový model Navitimer od Breitlingu v priemere 41 mm s druhým svetovým časom a pekným modrým ciferníkom a rovnako v butiku Montblanc máme ďalšieho modrázka a tentokrát sa jedná o model Montblanc Orbis Terrarum Star Legacy. Je to model venovaný ceste okolo sveta za 80 dní a navyše sa jedná o limitovanú edíciu len 360 kusov pre celý svet. A teraz sa vráťme k rozhovoru a vypočujme si, ako sa kedysi testovali hodinky Orlik vyrobené pre československú armádu. Byly tam určitý specifika, kde ten model musel být extrémně odolný, nárazůzdorný, musel vydržet vodotěsnost, měl být viditelný v podstatě v kalný bahnitý vodě. Jo, takže samozřejmě byla to velká výzva, nicméně konstruktéři Nový Městě nad Metují zvládli tenhle požadavek a podařilo se jim vyrobit nejdřív prvních, tuším, 9 prototypů, který testovali. To jsou dneska nejvzácnější hodinky a potom taková ta běžná produkce, bylo někde, se traduje až 300 kusů. A prosím vás, vy ste nám aj spomínali, keď sme boli v Novom Meste nad Metují v múzeu, ako sa testovali tie hodinky v tom čase? Tak testovali se nejenom nošením a zapisováním parametrů chodu a času, ale testovali se tak, že se v podstatě třeba hluboce zmrazily na -40, pak se třeba ty hodinky dali do vařící vody, jestli vydrží, to znamená obrovskou změnu jako teplot, přesně takový ten stres pro ty hodinky. Zkoušeli se samozřejmě pády hodinek na tvrdý podloží na beton, testovalo se přetížení těch hodinek a v podstatě všechny tyhle testy ty hodinky splnily. Což vemte si, že v té době v podstatě to bylo už nerezový pouzdro z nerezu. Používalo se tam vlastně do strojku Inka Block, to znamená tlumič nárazu na můstek na setrvačku. Jo, sklo bylo v podstatě, ty hodinky měly vodotěsnost do nějakých jakoby 100 metrů. Číselník byl tehdy pokryt vlastně takovou vrstvou, ne samozřejmě, co známe jako dneska ze Švýcarska, luminescenční vrstvu, ale byla to taková radioaktivní vrstvička, která v podstatě měla svítit. Takže... A to už sa používala radioaktívna látka po tom, čo sa vedelo vlastne o tej histórii California dialov a týchto vecí a o tom, čo to spôsobovalo, to tritium. Akože napriek tomu sa používala radioaktívna látka, ale predpokladám, že nebola aktívna. Nebyla aktivná. Nebyla aktivní. Těžko říct, jestli by dneska nějaký dozimetr kolem toho reagoval, možná ne, ale my dneska samozřejmě máme jedny hodinky jako originál, máme u nás přímo ve výrobě a samozřejmě ta luminescence, když tomu tak budu říkat, tak samozřejmě už nesvítí. Už nesvítí. Tak to asi nebude také nebezpečné, protože to tritium má, myslím, 1602 rokov počas rozpadu. Nebo je to tak silný. Samozřejmě nenanášalo se to u nás ve výrobním podniku. A tiež takto, že na jazyk a... ale bylo to ve speciálních laboratořích. Aby boli ľudia chránení. Přesně tak. A teda po modeli Orlik, ktorý bol vyslovene nástroj pre armádu určený, potom sa dostal do... koľko ste to spomínali, že vzniklo exemplárov testovacích? Bylo zhruba 9 kusů prvních jako prototypových a na ten podnět vzniklo vlastně dalších 300 kusů. Ktoré boli určené pre armádu. Které byly určené pro armádu. Které předpokládám, že jsou dost ceněné až do dnešních dní. Tak. Větší počet se nevyrobil.
Jsou k tomu různý aspekty, protože samozřejmě bylo to ze speciálních materiálů, takže nedostupnost materiálů v té době, to znamená nerezy, drahá výroba toho modelu, takže v podstatě jako, i když v té době ten model byl velmi dotovaný, protože se prodával armádě za 300 korun československých. Dneska hodnota hodinek máte až 500 000 korun českých, takže vidíte ten obrovský nárůst té hodnoty z té doby, z toho roku 1965, je neskutečný. Prešli sme si teda modelom Orlik a môžeme pokračovať ďalej. Do akého času fungoval starý Prim v podstate? Môžem ho volať starý Prim? Ano, tak pro nás ano, je to původní Prim, když je to naše historie, to nám nikdo nevezme. V podstatě do toho roku 68, 69 tam přicházel takový poměrně velký zlom v podstatě v pobočním závodě Chronotechny v Novém Městě nad Metují, kde samozřejmě vznikaly další modely. Vznikla tam i vývojová dílna na modely hodinek jako ladičkových strojků, předchůdce bateriových kvarcových stroječků. Vzniklo zhruba 12 vývojových prototypů. Tam v podstatě vznikl krásný název, protože ta firma se chtěla osamostatnit od Chronotechny Šternberk. Chtěli v podstatě být samostatní, chtěli být soběstační, chtěli mít vlastní vývoj. A já říkám, oni to byli spíš takový rebelové v té době, jo, ty lidi, protože vemte si, že v té době tam byli 3 konstruktéři, jedna kreslířka, výkresový dokumentace a v podstatě tyhle 3 plus 1 lidi v tom vývoji dokázali ten obrovský vývoj, což bylo neskutečný. Tam v podstatě vzniklo to, že to samostatní přišlo tak, že oni si podmanili to, že chtějí být samostatný, to, že si chtějí vyrábět něco svýho. Jo, nechtějí být pod tlakem té Chronotechny v rámci vývoje. Docházelo tam, že byli oni takzvaně výdaný tou technologií a těma možnostama, co měli. Takže v podstatě došlo k rozhodnutí, že se osamostatnějí a v těch dobách vlastně 68 vznikl vlastně ten ladičkový strojek. Tehdejší vlastně ředitel, pan Béna, který procházel těma vývojovými dílnama a slyšel vlastně ten krásný zvuk toho ladičkového strojku, tak prostě říkal, jo, to je ale krásný elektrický tón. Takže od té doby v podstatě se ujalo a řeklo se Elton. Takže v podstatě se pojmenovala firma nebo pobočnej nebo závod v Novém Městě nad Metují Elton. Jako elektrický tón. Samozřejmě padla ta myšlenka i to, že chtěli opustit i název Prim z hodinek jako takových. Nechtěli být vůbec spojovaný. Chtěli si založit nový brand už v té době. Takže už tenkrát jako marketing fungovalo. Jenže samozřejmě oni dodávali pro hodiny a klenoty v tehdejší době a samozřejmě hodiny a klenoty řekli, ne, vy už jste tady zavedli tu značku, ta už je tady zavedená, musíte v tom pokračovat. Jo? Proto tenkrát jako první model, který vznikl, tak to byl model takzvaně Elton Sport, že tam nebyl Prim Sport, který se snažili prosadit, což v podstatě navazovalo na sportovní model modelu Orlík. Ale ten model měl být pro všechny. Za první sportovní model pojmenovaný Elton Sport pro všechny vlastně lidi, pro Československo. A to mal vlastne tvoriť nejaký medzník? Ako keby ten Elton Sport? Hej, čiže to sa bralo, že ten Orlik je niečo, čo bolo určené pre profi použitie. Ano. A ako keby nejaká stará éra starého Primu. A dostali sa do bodu, kedy chceli akože nové nápady, nové myšlenky, nové meno. A to malo reprezentovať ten Elton Sport. Přesně tak, ten Elton Sport. Ten Elton Sport byl hlavně dostupnější model, protože samozřejmě používali se materiály, které byly dostupné, dalo se to vyrobit. Byl to první sportovní model, který byl vodotěsnej. Název Elton byl krásně umístěný na číselníku, vypadalo to fantasticky a chtěli se tímhle prosadit. Nicméně, jak jsem říkal předtím, hodiny a klenoty chtěli používat Prim. Tak v roce 1969 vznikla nová podniková norma, my tomu říkáme pracovně u nás takzvaně PN01, což je vlastně krásně takovýto technický písmo, ten Prim, z nás dřív byl oblouček, bochánek, a pak vznikl takový technický nápis Prim. A to je... Prepáčte ešte. Kto boli klenoty a šperky, že dokázali im tak do toho kafrať? To byl podnik, který prodával šperky a hodinky. A mal taký výtlak? A oni diktovali v podstatě, oni vybírali a diktovali směr a design. A to, co bude prodejný a za kolik peněz se to bude i prodávat. To byl štátní podnik. To byl státní podnik, takhle to fungovalo. V podstatě fungovalo to i tak, že oni v Eltonu, nebo
i ještě za Chronotechny, vyrobili řadu krásných modelů, pak přijeli v podstatě takovej z těch šperků, hodně a šperky a v podstatě vybírali si jednotlivý modely, co budou prodávat a za jaký peníze. Vybrali, to se zasadilo do výroby. Takhle to fungovalo. Takže to byla taková komise, takzvaně. Mm-hmm. A ako rozhodovali sa na základe čo? Či to bude mať predajný potenciál, alebo přesně tak. Či to rešpektuje režim aktuální? Vemte si, že on dřív, tak ten Elton byl výrobní závod. Oni ten výrobní závod jako neměl marketingové oddělení, neměl obchodní oddělení. Ano, obchodní oddělení měl to, že dodával jenom v podstatě velkou obchodně. Jo, to znamená, on potřeboval mít takový ty oči. Dneska oči obchodu jsou to ten koncový obchod, Chápem. Komunikuje se zákazníkem, znáte to. Jo, takže samozřejmě on dával i tu zpětnou vazbu, co je ten trend, okay. co lidi zajímá a to, takže on to byl důležitý názor. Ale už bylo chápem. To v té době tak, že to vlastně diktovali ten směr. Chápem. Tak zase akože keď to tak rozmeníme a vysvetlíme to, tak to dáva zmysel. Jo. Takže vlastně nebylo povoleno používat označení Elton, nicméně národní podnik nebo státní podnik se osamostatnil, jmenoval se Elton výroba hodinek, to znamená národní podnik Elton. Chronotechna Šternberk zůstala pojmená Chronotechna Šternberk, kde si vyráběli v podstatě pod buchánkovým logem si vyráběli budíky, nástěnné hodiny. A vznikla vlastně v Eltonu podniková norma, kterou zkreslili vlastně tehdejší konstruktéři. To je ta podniková norma P01, jak jsem o ní mluvil, technicky v podstatě napsaný písmo, který bylo jednoduchý na aplikování na číselník, ale hlavně se perfektně vešlo na malé dámské hodinky, který to byl úkol vlastně Eltonu vyvinout nejmenší dámské hodinky o průměru 10 mm. To jsme viděli v muzeu. Ano, to jste viděli u nás v muzeu, to jsou ty nejmenší hodinky prim, kde opravdu je to s mechanickým strojkem, pouzdrem, s číselníkem, s ručkami. A od toho času prim kontinuálně potom vyrábal až do současnosti? Přesně tak. Od té doby, od toho samostatnění, od toho roku 69, tak samozřejmě se používalo označení prim, to znamená tou podnikovou normou, až do současnosti. To znamená až do dnes. To znamená samozřejmě do 90. let a kontinuálně až do dnešní doby se používá vlastně podniková norma PN01 na náramkové hodinky. Kedy došlo, a poslucháči a tí, čo pozeráte tento podcast, si môžete pozrieť na stránke pri Manufacture, že vy rozdeľujete hodinky do 3 kategórií. Áno. Je základná kategória, kde sú hodinky osadené kvarcovými strojčekmi. Áno. Potom je tam Prim Automatic, kde sú hodinky osadzované automatickými strojčekmi. Ešte by som sa vyhol tomu celkovému akože až do podrobnosti vysvetľovaniu jednotlivých kategórií. A potom ten najvyšší rad modelov, ktorý poskytujete, a to je Prim Manufacture. Áno. A ja sa chcem spýtať, že kedy ste to delenie zaviedli vlastne? Pretože predpokladám, že nezačali ste hneď vlastne touto trojdivíziou ako keby. Ne, tak samozřejmě v těch 90. letech, kdy samozřejmě zkrachovaly hodiny a klenoty, tak samozřejmě opadl ten zájem o tyto náramkové hodinky prim. Bylo to logický, technologicky nebyli vyspělí. Můžu říct dneska, že to bylo za konkurenci zaostalý, de facto v parametrech, v chodu, v použitých materiálech. Prostě bohužel tak to bylo. Protože ich degradoval trh. Degradoval trh a na jednu stranu to trošičku degradovalo i to, že v tehdejší době bylo to i tou dobou, i politickým záměrem, že Elton se nezabýval jenom výrobou náramkových hodinek, ale bohužel tam byl tam v podstatě i ten vojenský sektor, kde se vyráběly různé komponenty pro armádu. A samozřejmě z toho byly poměrně velký příjmy a ten vývoj se spíš jakoby tlačil na vývoj těch jednotlivých dílů, součástek pro tu armádu, ať to jsou spínače, časovače, různý budíky a tak dále. A trošičku jako se upozorňovalo jakoby ten vývoj těch náramkových hodinek. Podobně na tom byly nejenom naše značka, ale určitě se můžeme bavit o různých značkách, jako je Škoda. Jasne. Ať to jsou další takový ty známí, kde v podstatě v těch 70. letech začaly mírně upadat. Jo. Takže tam tomu ty firmy dostaly na zadek a najednou ve chvíli, kdy přišly 90. léta privatizace, tak to všechno spadlo dolů. A takových jako značek na to doplatilo mnoha.
Takže samozřejmě ta kontinuita od 90. let nikdy neskončila. Vždycky se tam vyrábělo, montovalo. Nikdy tam furt v té firmě někdo byl. Jenže samozřejmě technologie se změnily, veškeré možnosti, co tam byly ty stroje, tak samozřejmě nebyly dostatečný na tu výrobu, na tu přesnou výrobu, co dneska ten trh požaduje. Takže samozřejmě neměl jste obchod, neměl jste odbyt, vlastně nic. Najednou máte tady značku, máte tady brand, ale nemáte to komu prodávat. To je hodně složitý. Ten prim byl známý pouze Česká republika, Slovensko, Polsko a Maďarsko a spíš ty země bývalého Sovětského svazu, ale na západ ty hodinky se dostávaly v menší míře, ale spíš pod jiným označením. Nebylo to pod primem, ale bylo to pod různýma značkama, například Ankre. Z Nového Mesta nad Metují vychádzali modely, ktoré boli identické s tými, ktoré sa vydávali u nás. Ano. Ale mali jiné označení. A měli jiné označení, okay. Což je zajímavý. A dodnes jako jsou sběratelsky zajímavý a jsou i dostupní různých ty historické hodinky na různých fórech, bazarech v České republice. A čo bolo za tým? Prečo sa tam menil názov? Lebo si myslíte, že ten západný trh by nepochopil ten... I tak to je možné. Chtěli se odlišit. Chtěli se odlišit. No. A samozřejmě ten název Ankre, tak překladu je to kotva, je to krásný název. Kotva, víme, že to je jedna z hlavních součástek jako hodinkového strojku. Takže samozřejmě v tom byly různé ty myšlenky. Samozřejmě byly tam i specifický trošičku designy, jo, ale spíš ta značka byla orientovaná na Československo a ten východní směr, východní blok. Kedy bol taký ten bod zlomu u vás? Viete, čo myslím? Že ste si proste zadefinovali, lebo teraz máte zadefinované, čo ste, čo robíte. Kedy k tomuto došlo? Tak v podstatě, když trošičku přeskočím, tak v roce 2004 před vstupem vlastně do České republiky do Evropské unie, tak v podstatě se zkreslila vlastně ochranná známka Prim Manufacture 1949, která se vlastně kterou jsme nechávali registrovat u EU IPO. Mělo to už vlastně nějaký další následky s tím, že v podstatě ta myšlenka je vyrábět manufakturní hodinky. Manufakturní hodinky, obnovit tu výrobu opravdu v malých sériích, protože dneska nakoupit hodinky v jiných zemích a nechat si na to natisnout brand asi není problém, ale prostě to nebyl ten směr, který prostě jsme chtěli, protože jsme tam měli odborníky, měli jsme tam stroje, pracoviště, byli jsme na to technologicky zařízený, jenom v podstatě jsme potřebovali obnovit tu výrobu, ty technologie, materiály. Jo, vůli to prostě znova. Tu vůli znova to jako nastartovat, přesně. Jo. Takže v podstatě od roku 2008 došlo v podstatě k velký masové investici, kde se pořídili veškeré jakoby technologické stroje. Samozřejmě už to jsou švýcarské stroje, japonské stroje. Daleko přesnější, který v podstatě dnes obrábějí na tu nejvyšší přesnost. Takže v podstatě od té doby se obnovila výroba vlastně toho mechanického strojku někde od roku 2008. Jo, kde technologicky se znova jako zkonstruoval, znova se vyvinul, protože technologie obrábění, nebo tou technologií, kterou obrábíme, je jiná než technologie, která byla prostě tenkrát v těch letech. A hlavně vlastně není to masová značka, jako byla dřív, protože v tehdejších dobách se vyrábělo až 500 000 náramkových hodinek prim ročně. 500 000? 500 000 ročně. 500 000. Tam bylo až 1500 zaměstnanců na tu výrobu. Ale dneska v podstatě je 60 zaměstnanců na 800 kusů mechanických náramkových hodinek. Poďme na samotnú fabriku, manufaktúru, kde sa vyrábajú hodinky a kde som mal minulý rok možnosť vás navštíviť, kde ste nás previedli. Máme o tom aj video, ktoré sme natočili. To video pripnem do tohto videa do odkazu, aby si to mohli pozrieť. Ja keď som tam došiel, tak ja vám poviem prvé, že ako som to ja vnímal, pretože nemôžem sa povedať, že som bol najväčší odborník na prim, ja evidujem tú značku, ale nikdy som tou značkou nežil. My sa ako Watch Deluxe sa špecializujeme na švajčiarske značky, čiže toto išlo trošku mimo mňa a ja keď som vošiel k vám, mne spadla sánka. Ja keď som to videl, ja som sa pozrel na tie hodinky, podali ste mi sumu, som si povedal, že OK.
Ako náhle som sa prešiel tou halou, povedal som, že vy nie ste normálni. Ako môžete predávať takéto hodinky za takúto sumu? Takže povedzte nám niečo trošku viac o vašej výrobe, lebo to, čo ja som tam videl, tak to je brutál. Tak v podstatě dneska bych rád řekl, že jsme nezávislí v tomhle, protože my si opravdu vyrábíme všechno sami. Krom kožených řemínků, náramků, krom safírových skel, ale i tyto položky nebo tyhle komponenty, jednotlivé díly, tak se snažíme, aby jsme si to nechávali vyrábět přímo v České republice. Nejlépe od lokálních dodavatelů, což se nám začíná dařit v té nejvyšší kvalitě, což je pro nás strašně důležitý. My jsme v tom opravdu hodně exotická společnost, protože my dneska jsme schopní si vyrobit od nejmenšího šroubku až v podstatě ten největší komponent, což je pouzdro. A samozřejmě je to zhruba, když to počítám, na nějakých 95% dílů si v podstatě navrhneme, zkonstruujeme, vytvoříme na to technologii, vyrobíme, opracujeme a samozřejmě kompletně hodinky smontujeme, a to pod jednou střechou. Takže opravdu 100% manufaktura. A ciferníky vám kto vyrába? Číselníky si vyrábíme sami. Jsou to číselníky, ať to jsou tištěný, jsou to reliefní číselníky. Případně máme kooperace v rámci České republiky na takový ty hodně vyšší levely, což jsou třeba galvanoplastický číselníky, tak samozřejmě na to technologie nemáme, což bylo hodně drahý, ale i s tímhletím kooperujeme. A taky ručky? Ručky. Výroba u nás, komplet ručky si vyrábíme sami, jakýkoliv design, jakýkoliv tvar. Samozřejmě, takže tam je v podstatě je to o designu, je to o té technologie, je to o tom, jestli, aby ten strojek samozřejmě tu ručku utáhl, kompletní výroba u nás. A to je to neuveriteľné, pretože, ako som hovoril, veľa ľudí žije v tom, že drahé švajčiarske značky si to robia sami. Ale tam je obrovský podiel outsourcovania. To znamená, že je jeden lokálny výrobca na výrobu ciferníkov, je lokálny výrobca na výrobu púzdier. Proste by bolo príliš náročné si nechávať vyrábať a zaobstarať technológiu na výrobu púzdra. Tak sa zoberie jeden odvážny vec, ktorý postaví fabriku a vyrába púzdra pre 20-30 ďalších výrobcov. Samozrejme podľa ich noriem a štandardov, ktorému značky zadajú. V žiadnom prípade nechcem akože dehonestovať také púzdra napríklad od Breitlinu, ktoré sú naozaj brutálne kvalitné, majú ešte špeciálny povrch, kde hodinky donesiete po 20-30 rokoch, dáte preleštiť a sú jak nové. Hej, akože... Ano, je to tak, jako, ale to jsou pouzdra masově vyrábený. To samozřejmě vyrobíte na obráběcích centrech, ale máte k tomu roboty, které vám to leští, brousí. Ale u nás to leštění a brousení probíhá ručně. A každý pouzdroj, když ho vyrobíme z těch nejlepších materiálů, ať je to nerezová ocel 316, pak jdeme přes bronz, titan, samozřejmě drahý platina. Dneska umíme zpracovat materiály, které máme ručně kovaný v České republice, a to jsou speciální titanové damašky. To jsou dva nehomogenní materiály spojený k sobě, což je něco neskutečného. Umíme zpracovat materiál zirkon titan, jo. Takže samozřejmě my tyhle technologie máme dneska zvládnutý a umíme si to sami ručně ještě dopracovat. Ale je to daný tím, že samozřejmě my máme zhruba roční produkci ve všech 3 kategoriích produkty, tak máme v podstatě produkci zhruba 2000 pouzer. Takže pro nás je to optimum, ale samozřejmě pro tu naši produktivitu je to akorát. Pre všetky kategórie. Povedali sme, že máte 3 kategórie. Prim Automatic a Prim Manufacture. To znamená, že pre všetky 3 kategórie si vyrábáte púzdra? Přesně tak, pro všechny 3 kategorie. I pro tu nejnižší kategorii, v podstatě to jsou hodinky označený Prim, kde používáme švýcarský bateriový strojky, tak tam si vyrábíme pouzdro, číselník, ručky, samozřejmě je tam kožený řemínek, spony jsou nakupovaný a montáže samozřejmě u nás. Takže i tam tímhle způsobem probíhá výroba za pouzdření. A to se rozprávame o hodinkách v cenové kategorii 500-600 eur. Přesně tak. Jsou to hodinky, tam zhruba ta roční produkce nějakých 800 až 1000 kusů. A potom je Prim Automatic. Ja som sa to pýtal kvôli tomu, že vyrábate si aj jedno, aj druhé púzdro, ale predpokladám, že ten Prim Manufacture je vyššia úroveň spracovania. V podstatě materiály jsou stejný, úroveň zpracování, jestli to je leštěný, broušení, to máme jednotný standard i na ten nejvyšší level, to prostě ty pouzdra jsou jednotně.
Pouze to je daný tím, že samozřejmě složitosti výroby toho pouzdra. Protože samozřejmě ty tvary na manufakturní hodinky a ten nejvyšší level, například hodinky pavouk, tak mají neskutečný detaily, opravdu ostrý nožičky, ostrý úhly, úkosy, který v podstatě vy nejste schopný žádným robotem, ale ani CNCčkem obrobit. To znamená, všechno je dodělávané ručně. Například takovýhle pouzdro trvá u nás zpracovat, jako vyleštit, zabrousit, trvá až jednu pracovní směnu. Jedno pouzdro. Jedno pouzdro. Na mechanické hodinky. A ako dlho sa učí takýto človek na to, aby ste ho pustili? Tak predpokladám 5... Tak je to o tom, že ten člověk musí být manuálně šikovný, aby to zvládl. Jo. Robí to ženy u vás většinou? Robí to u nás ženy, protože samozřejmě ty mají na to takový ten větší cit, no, jsou víc trpěliví. Čiže je jedno, či si klient u vás kúpi tú najlacnejšiu radu, teda berme to tak základnú radu, nevolajme to najlacnejšiu, ale základnú radu, lebo pri manufacture ten štandard je stále rovnaký. To, čo ste povedali, áno, zložitosť púda, to je druhá vec, ale štandard je stále rovnaký. Standard zpracování máme stejný. To je velmi důležité. Držíme si tu kvalitu, tu linii, prostě, aby ten standard byl opravdu ten nejvyšší, co dokážeme u nás udělat. A u nás opravdu ty pouzdra, na to zpracování jsme velmi dobří. Ja som nevidel ešte vo fabrike výrobcu hodín, aby som videl niekde takú tú rezačku, čo máte pod vodou, čo vyrezáva z toho materiálu, to púzdro. To som ešte nikdy nevidel. To je stroj, samozřejmě je to vlastně drátořez, na kterým řežeme v podstatě materiály nebo pouzdra z drahých kovů. Jo, je to daný tím, že samozřejmě při obrábění máte obrovský nárůst jako zbytků těch drahých kovů a samozřejmě to pak vám všechno roste do koncové ceny toho produktu. Od té drátořezačky samozřejmě je to lepší opracování, je to přesnější pod tou vodou. Samozřejmě můžete tam řezat i speciální materiály, kterým zase klasickým konvenčním obráběním nelze zpracovávat. A teda vy aj to oceľové púzdro donesú vám, ako to vyzerá? To je nejaký prúd ocele, alebo ako vyzerá? My v podstatě nakupujeme základní hutní materiál. To znamená, my nakupujeme tyčovinu, ať je to pouzdro, nebo je to na strojky, tak nakoupíme tyčovinu, tu samozřejmě nařežeme na takový základní puky a začneme v podstatě z toho soustružit různý rotační polotovary, dokud se dostaneme na nějaký rozměr a pak začneme opracovávat ten materiál. Takže je to vyloženě opravdu hutního materiálu. Máte absolútnu autonómiu o tom, ako tie hodinky budú vyzerať, ako budú mať pouzdro, hrúbku a je to všetko na vašem rozhodnutí? Přesně tak, ano. To znamená, my jsme schopni dneska vyrobit hodinky tak, že máme nápad, máme myšlenku a v podstatě dneska máme veškeré procesy a lidi k tomu, aby jsme to zvládli udělat. To je neuveriteľné. A keď ste spomínali tie strojčeky, tak keď potom v 2004 môžeme brať ten 2004 nejaký medzník akože v rámci nejakej tej výroby, alebo? Tam pouze došlo vlastně k registraci ty ochranné známky až od toho roku 2008, kdy ta technologie se nastartovala. Od té doby bereme to, že se začaly vyrábět, opět znovu se začaly vyrábět mechanické hodinky, mechanické hodinky, ale strojky jako takový. Pouzdra se vyráběly vždycky, kontinuální výroba, ta se nezastavila, montáž tam vždycky byla, u nás servis hodinek náramkových prim tam taky vždycky byl, jo, jenom se začala znova obnovovat výroba in-house strojku našeho. A teraz som sa chcel dostať vlastne k tomuto strojčeku. Aké strojčeky používate v Free Manufacture? Tak vyrábíme strojky, v podstatě, když to rozdělíme na dvě kategorie. Jedna kategorie je ruční nátah, to znamená, dotahují pouze rukou, a nebo v podstatě je to s automatickým nátahem, že se vám dotahují při pohybu. Pak samozřejmě ty strojky rozdělujeme podle parametrů, podle složitosti funkcí, jestli s datumem, bez datumu, jestli to má mimostřednou vteřinovou ručku nebo centrální. Čo sa týka frekvencie, tak som si všimol, že všetky vaše kalibre pracujú na frekvencii 21600 Hz. V podstatě 3. 3 Hz. To znamená, že aktuálně v portfóliu nemáte chronograf. Nemáme chronograf. Ani samozřejmě ten vývoj chronografů je velmi složitý, je to hodně peněz. Dneska v podstatě, pokud bychom chtěli postavit hodinky s chronografem, jako máme, připravujeme i novou modelový řady, ať je to v podstatě chronograf sportovní, nebo máme i spoločenský. Lebo, prepáčte, ale to vás akože aj dosť môže obmedzovať na tom trhu, nie? Že, dobre, trojručka to je základ, ako kto potrebuje viac, ale vieme, že zo skúsenosti vieme, že ľudia chronografy majú rádi klienti. Ano. My jako
jako vývoj toho in-houseu s chronografem jako nemá smysl a ani by se nám nevyplatil, protože dneska ty chronografy máte vyvinutý, ty základní, můžete si ho na trhu koupit, ať je to značka ETA nebo Selita. Overené časom. Přesně ověřené časem. A my v podstatě máme tu střední produkci, tomu říkáme takzvaně Prim Automatic, kde máme ten produkt, kde opět vyrobíme pouzdro, číselník, ručky, montáž u nás. kompletně vyrobený u nás. A do toho my samozřejmě nakupujeme strojky a dneska v podstatě tuhle modelovou řadu jsme tam víc odvážní, víc chceme používat barvy, chceme víc jako přitáhnout i mladý samozřejmě zákazníky, mladí lidi. A připravíme tam teďka nový i modely hodinek s chronografem, což je velmi zajímavý. Ty modely hodinek, ty strojky, které samozřejmě do toho používáme, tak budeme tam mít vlastní rotory. Chceme používat tu nejvyšší řadu vlastně od značky Selity, což je velmi důležitý, protože chceme si zachovat tu nejvyšší kvalitu. Standard, jasně. A standard, jo, protože samozřejmě to pouzdro, který my na to vyrobíme veškerý tlačítka, korunky, trubky, šroubky, to všechno je v podstatě naše výroba. Ano. Český safírový sklo s vnitřním antireflexem, s popisem, s kvalitním koženým hovězím řemínkem ručně šitým. To v podstatě všechno najdete dneska už i v té střední třídě hodinek, kde se pohybujeme okolo 60 000 korun, což je velmi zajímavý. Takže je to velmi, velmi zajímavý model, nám se to samozřejmě daří postupně rozvíjet. No a samozřejmě do budoucna tam připravím další pěkný projekty. A povedz si, vy ste to spomenuli, že čo je také drahé na vytvorení nového strojčeka? Tak samozřejmě vidíme to dnes u nás. Máme kalibr, máme několik typů kalibrů, ale samozřejmě chceme se posouvat evolučně dál a aktuálně už 3. rokem vyvíjíme nový kalibr, in-houseový kalibr, který nás samozřejmě posune dál, ať jsou to parametry. Ale nebude to chronograf. Nebude to chronograf, určitě ne. Rezerva chodu bude vyšší? Rezerva chodu, plánujeme tam, aby tam byly funkce typu rezerva nátahu, aby jsme mohli kombinovat samozřejmě datum versus mimostředná vteřinová ručka, aby měl lepší nastavbový, aby byl lepší výrobně, efektivnější výroba samozřejmě, aby tam byla, aby byl designově mozecké, aby jsme mohli stavět speciální koncepty a skeletonované hodinky, jo, a tak dále. Takže dneska už v podstatě máme prototypy, který už začínáme testovat. Jasne. A samozřejmě i přesnost a parametry chodu by tam měly být lepší. Už teraz ste vlastne teda v dvojročnom nejakom vývojovom procese. Je to zhruba přes více jak dva roky už v procese vývoje, aktuálně prototypové fázi, kdy to chceme zkoušet nosit, testovat to a zhruba do těch 2 let bychom chtěli s tím na trh. A je to drahý vývoj? Je to hodně drahý vývoj a náročný vývoj. Náročný vývoj. To znamená, že si pracujete so svojimi hodinármi, ktorých máte, alebo musíte ísť externe? Máme přímo hodináře, je to přímo náš vývoj. Naši konstruktéři a naši hodináři. Aha, no tak to sa teším. Tak to som zvedavý. Tak to vám držím palce, lebo to je presne to, že ľudia si povedia, že čo to je vyvinúť vlastný strojček, ale za tým to je neuveriteľné úsilie a peniaze a kapitál a výskum. Já to přirovnávám k tomu, jako kdyby automobilka si začala dneska vyvíjet motor. Od gruntu. Vemte si dneska spojení Volkswagen Group a používají stejný motory. Ano, lebo to není jednoduché. To není jednoduché, to je v podstatě srdce hodinek, to je to nejdůležitější, co tam vlastně máte. No. A urobiť to tak, aby to bolo odolné, presné zároveň, aby to malo moderné atribúty dnešnej doby, lebo povedzme si na rovinu, že dnešný klient už očakáva 3-dňovú rezervu chodu možno. Tak frekvencia je podľa mňa pri trojručke je to úplne jedno, tých 20 000 Hz, 603 Hz to stačí úplne. No tak my chceme samozřejmě pokračovat v DNA, to, co tady začalo před 70 lety. To jsme my, ten Prim. Z toho Nového Města je to hodně specifický, takže samozřejmě pro nás jako stavět chronograf je trošičku vybočuje mimo DNA jakoby celkového konceptu, jo, filozofie naší společnosti. Takže my prostě radši půjdeme tím minimalistickým stylem jednoduchým a chceme dělat to, co opravdu umíme perfektně. Jo, a to prostě opravdu si hrát s materiálama, dělat krásné číselníky a zdokonalovat pouzdra.
ale to je úplne normálne, nie takéto, akože teraz, bože chráň, ale nie takéto značky, napríklad Rolex používal El Primera, Breitling používa Tudor v dnešnej dobe, trojručičkový, je to proste normálne. Keď sa raz špecializujem na chronografiu, robím chronografii a dokonca ani taká značka ako Breitling, tak si zatiaľ proste nespravila vývoj na vlastný manufaktúrny strojček, ale používa od Tudoru. Áno. Je to jednak vec peňazí a tak ďalej a to sa rozprávame o tom, že základný Breitling vychádza o povedzme o 30-40% viac ako vaše hodinky pri manufacture a ten podiel tej vlastnej výroby je tam úplne niekde inde. Áno, je to tak. Úplne áno, niekde je to inde. tak, úplne iné. A tu sa aj dostávam k tomuto, že ja som sa pýtal aj ľudí a aj to evidujem, že okolo značky pri manufacture sú také zvláštne nálady. Hej? Že proste veľa ľudí tam akože keď sa dostane k príjmu, tak sú vlastne buď to skeptickí. A ja som si pár známych takto akože vytiahol a pýtal som sa, troch ľudí som sa to opýtal a ani od jedného som nedostal nejakú jednoznačnú odpoveď. Prvá odpoveď bola tá, jeden človek mi povedal, sedel som s ním na káve a ten mi povedal, že a zberateľ hodín a ten mi povedal, že pre ňo je to odkaz starej doby, sociku. A potom som mu povedal, ty počúvaj, ty vieš o tom, že oni si všetko vyrábajú sami. A ty vieš, že to, že 3500 eur chcú za hodinky, ktoré sú 99% vyrobené v Novom Meste nad Metují. On či, aha, a ostal ticho. To je zaujímavé. Ďalší človek mi povedal, že jemu vadí to, že proste Prim bola niekedy ľudová značka a teraz Prim Manufacture nie je ľudová značka. Hej, že mali by byť hodinky lacnejšie. A ja sa tak na ňo pozriem, že ale to nemôžete myslieť vážne. Ako môžete chcieť za hodinky, ktoré sa vyrábajú pod jednou strechou, aby boli lacnejšie. Vy keby ste boli vo Švajčiarsku a vyrábate pri manufacture hodinky, tak podľa mňa za trojručku tam bez problémov 20-25 tisíc môžete pýtať. Cenové budeme inde. Úplne inde. Je to, ano, s těma názorama se potkáváme pomalu dnes a denně na sociálních sítích a je to tak, že samozřejmě hodně lidi jsou kritičtí. V podstatě je tam takový to, co se vyrábí u nás doma, v podstatě v České republice, tak si toho nikdo třeba nepovažuje, což je hodně zajímavý. Nicméně samozřejmě je to i to, že prostě dřív ta značka byla lidová. To znamená, ono tehdejší ta ideologie byla. Prepačte, ale aj Omega bola lidová. Aj Tag Heuer bol lidový. Ano, dnes ich ceny s lidovosťou nemajú nic spoločné. Jo, že ty hodinky byly pro každého Čechoslováka, jo, vyrobený. Ale samozřejmě dneska, když se někdo přijde podívat k nám do těch výrobních prostor a vidí ten proces a vidí to, jak to vzniká a jak je to posunutý, tak v tu chvíli řekne ano, ale to je ještě dobrá cena. Jo, úplně ten člověk otočí ten názor. Říkám, používáme jiný materiály, je tam jiná přesnost, je to jiná výrobní dávka. To v podstatě se takhle nemůže počítat to, že prostě stály tenkrát 300 korun, ono taky rohlík stál jiný peníze, než stojí dnes. To je logický. Ale ty lidi, kteří samozřejmě chtějí, nebo zajímají se o tu značku, chtějí si koupit něco českého, tak si přijdou k nám podívat, je to přesvědčí, vidějí to a začnou do toho investovat, do ty značky. Líbí se jim tohle. Mne to tiež presne takto prišlo, že niečo, čo sa vyrába tuto u nás, proste nemôžeme za to chcieť veľa peňazí, lebo si to veľa peňazí nezaslúži. A to znamená, že ja som tých ľudí vyspovedal a touto metódou vyučovacou som prišiel na to, že ich taký nejaký akože problém s tou značkou není postavený na nejakom pevnom základe, ale je to na nejakom dohade. Hej, pretože moja prvá reakcia bola fakt, keď som zistil, koľko tie hodinky stoja versus to, čo som videl, som si povedal okamžite, že tieto hodinky vo Švajčiarsku, keby ste boli nejaká švajčiarska manufaktúra, tak automaticky krát 3x4. Okamžite. Ano, je to tak. Samozřejmě je to o tom budování značky, je to o budování toho brandu. My nikoho nebudeme přemlouvat, jestli si koupí naše hodinky nebo jinou značku. Každý si to musí srovnat sám, jestli prostě chce mít opravdu tu topovou 100% značku, nebo se nechá přesvědčit o tom, že někdo si říká manufaktura a podobně tak vyrábí. To je na každém člověku jeho rozhodnutí. Jo, každý si může zvolit, jestli si koupí tohle nebo tohle. Ale samozřejmě do budoucna ten směr, kdy chceme jakoby, s tou značkou opravdu jít i za hranice jakoby, naší republiky, protože chceme ukázat i světu náš příběh, jak jsme vznikli, čím jsme si tady prošli,
ten vývoj, to, že prostě jsme přežili ten minulý režim, to, že jsme tady stále, jako jedna z mála značek tradičních českých nebo československých značek, to je neskutečný. A to je právě to, co si hrdě neseme a v čem chceme pokračovat dalších minimálně 75 let tady. A hlavně ta značka si to zaslouží, aby jsme pokračovali v tom, co ty tehdejší konstruktéři a vývojáři prostě tady vymysleli. Úplne s vami súhlasím a ešte odkazujem, že keď niekto má pochybnosti, veľmi rád ho ja osobne do Nového Mesta vezmem, do manufaktúry. Vy ste mi spomínali jeden zaujímavý príbeh ohľadne jedného materiálu, ktorý je náročný na spracovanie a materiál, ktorý keď vaši zamestnanci vedia, že s ním idú pracovať, tak si niekedy aj radšej dovolenku vezmu. Či by ste vedeli našim poslucháčom vysvetliť, že prečo sú tie platinové hodinky, a vo všeobecnosti sú vždy tie platinové hodinky, ďaleko finančne náročnejšie na obstaranie ako štandardné povedzme hodinky zo zlata 18-karatového? Tak je to hlavně tím procesem výroby. Ta platina je hodně specifický materiál, není až tak extrémně tvrdá, nicméně ta hustota toho materiálu je obrovská. To i poznáte, když si obtěžkáte platinu vedle zlatého, tak jsou mnohem těžší. A v podstatě jako připravit tu technologii, nastavit ty stroje na materiál platinu je neskutečný několik hodin práce. Někdy je to i celou směnu a samozřejmě když my začneme obrábět nebo vyrábět takovýto pouzdro z takového drahého kovu, tak samozřejmě máme jeden pokus. To znamená při nastavování, jeden pokus při obrábění. Okay. To znamená, my v podstatě, když ten stroj nastavujeme, tak samozřejmě my tam dáváme do toho nastavení, nejdřív vyrábíme ty samý pouzdra například z nerezy nebo z jiných materiálů, aby jsme si to odzkoušeli, že to všechno přesně funguje a pak ve chvíli tam samozřejmě vložíme ten materiál z toho drahého kovu a v podstatě začneme obrábět. Jo. A samozřejmě všichni se modlí, aby samozřejmě ten výsledek byl 100%, protože to je extrémně drahá záležitost se do takového materiálu pouštět, ale taky samozřejmě vidíte, jak ty stroje brečí, jak si s tím těžko poradí, jo, protože to je opravdu z mého pohledu nejsložitější materiál na třískové obrábení. Platina. Platina. Lebo vy ste spomínali, že keď sa niečo zle s tou platinou stane, vy ju musíte naspäť metalurgom poslať na to, aby ju nejako... Přesně tak, to samozřejmě ve chvíli, kdy by se cokoliv stalo s tím materiálem, špatně jsme do toho najeli nástrojem obráběcím, nebo vypli proud, tak v tu chvíli v podstatě ten polotor máte zničený a musíte zpátky samozřejmě ho posílat na dodavateli na rafinaci, kde ho samozřejmě znova vykovovat ten materiál. Za to platíte? Samozřejmě za to platíme, to jsou velký peníze a pak samozřejmě vracejí nám zpět a jdeme znova obrábět. A vy ste hovorili, že stroje pláču. Stroje pláču. To znamená, že ste aj hovorili, že u vás, že vy to počujete až v kancelárii, že až dokonca, že až budova sa trasie. Áno, je to tak. Takže to je ten dôvod, konečne mi ho niekto povedal, že prečo sú vždy tie platinové hodinky drahšie oproti hodinkám z ano, je to tak. I za cenu toho, že ta platina jako materiál, jako na burze je o něco levnější platina než zlato. Jasne, ale jenom to zpracování je mnohonásobně dražší než a příprava než vyrobení hodinek ze zlata. A povedzte mi ešte, u vás som sa prvýkrát stretol s pojmom, že strojček dimenzujete na 50 rokov. Tak ta technologie výroby, kterou máme, tak my ty strojky samozřejmě máme poměrně robustní. To znamená, ty hlavní můstky a základny jsou vyrobený tak, že v podstatě, aby opravdu ta životnost byla dlouholetá. Důležitý je samozřejmě hodinky servisovat jakoukoliv jinou značku, ale u nás je to spíš většinou o tom nějakým hlavním servise, vyčištění, seřízení, jo, než aby o tom jsme zmiňovali základny, velký komponenty a tak dále. V podstatě jako dodnes, když najdete doma staré hodinky Prim, které jsou 50 let, 60 let starý, tak kolikrát je natáhnete a fungují. Takže podobně to je v podstatě i u našich hodinek. A ako máte aktuálně deklarovanou presnosť pri vašich kalibroch? My máme deklarovanou přesnost kalibru, máme plus 24 vteřin, minus 6 vteřin za 24 hodin. Nicméně dokážeme i ty kalibry seřídit na nějakých plus 15, minus 10. Minus 10. Dobre, Aleš,
Neviem, či to bude posledná otázka, alebo len sa vás teda opýtam okolo vašej spoločnosti. Je tu ešte jedno také, nechcem povedať, že rúško tajomstva, ale my neustále riešime také komplikácie so značkou a s registrovanou značkou Prim. Vedeli by ste povedať našim klientom, ako vedia rozoznať hodinky Prim Manufacture versus ten ďalší výrobca, ktorý ešte funguje a pracuje a vyrába hodinky pod názvom Prim? Tak samozřejmě to je téma velmi ožehavý. Potkává se s tím kdokoliv, kterýkoliv prodejce, i náš zaměstnanec dennodenně. Je to v podstatě už historicky daná věc, která sahá až do 80. let minulého století, ale spíš bych se vrátil k tomu teď, co se prostě aktuálně děje. Soudních sporů máme desítky, soudit v podstatě jsme se začali už před 25 lety. A dnešní vývoj, když to shrnu tak v podstatě my dneska máme registrovanou ochrannou známku Prim Manufacture 1949 na úrovni Evropské unie. Bohužel tuto známku aktuálně nesmíme používat na Slovensku. Nová situácia v kauze Prim versus slovenské súdy. Rozhodnutím Najvyššieho súdu Slovenskej republiky zo dňa 22.4.2024 bol zrušený rozsudok Krajského súdu v Bratislave, ktorým bolo zakázané použitie európskej známky Manufacture Prim 1949 na území Slovenskej republiky. Aktuálne teda na Slovensku neplatí zákaz tejto známky, súdny spor bude pokračovať ďalej. Poďme na rozhovor. Jinak v celé Evropské unii ano, ale bohužel na Slovensku ne. To máme soudy zakázaný. Co dalšího, tak samozřejmě máme ochranná známka Prim, to znamená takzvaně ochranná známka P01, tím takovým technickým písmem, která vznikla v roce 1969, o kterou se hlavně samozřejmě se společností MPM soudíme, tak nám ji nikdo nemůže vzít. I když společnost MPM ji má zapsanou jako ochrannou známku v České republice u úřadu UPV, nicméně nám to nemůže nikdo vzít, protože Elton z titulu předchozího uživatele nezapsané ochranné známky může používat. To znamená, my jsme určená soudy jako nástupnická společnost, která ji může užívat z důvodu užití z předchozích dob. Koľko stáli tie spory doposiaľ? Tak ty spory samozřejmě jsou to v jednotkách milionů korun, co na to stojí, samozřejmě je to síla, je to energie, samozřejmě psychika, samozřejmě je to i to, že degradujeme tu značku, kterou se snažíme jakoby budovat obě dvě společnosti. Je to zmatení vlastně nakonec klienta, v podstatě konečný spotřebitel, který by měl mít radost a užitek z toho produktu a mít, že má opravdu něco českého, tak z mého pohledu je to hodně špatný, vzniká takzvaný marketingový mix na trhu, nejenom v České republice, ale na Slovensku, v Polsku a asi pravděpodobně v dalších zemí. Takže samozřejmě snažíme se bojovat o to, snažíme se to udržet. Nicméně proto nechápu i jakoby společnost MPM, jako snažíme se i o nějakou dohodu společnou, tím nemáme nějaký zpětný vazby i za cenu toho, že v podstatě nám nikdo nemůže vznít to označení, tu podnikovou normu, kterou v podstatě ten Prim, který tady je, tak díky titulu předchozího uživatele ji můžeme používat neustále. To nám nikdo nemůže vzít. Jo. Proto my jsme jako dneska před zhruba 4 lety si nechali registrovat novou ochrannou známku. My pracovně říkáme zatím piktogram. Je to takový krásný lístek, který vychází vlastně z průčelí domů přímo z náměstí Nový Města Nemetují, který doplňuje, kterou máme například na krokovém kole u hodinek, ale doplňujeme dneska na korunce, řemínku, sponě, dáváme to i na číselníky, dáváme to i na pouzdro. Takže podle toho rozeznáte, jestli to jsou hodinky vyrobené v Novém Městě Metují, anebo to jsou hodinky od společnosti MPM. Dále samozřejmě u každých hodinek je certifikát, my tomu říkáme certifikát originality, kde v podstatě my podepisujeme to, že ty hodinky garantujeme, že jsou naše, jo, že jsou přímo vyrobené u nás
jaký mají parametry a podobně. Jasne. Toto je vlastne ten dôvod, prečo aj naši klienti, keď dojdú k nám do predajne Watchdog Zaupark, kde máme hodinky Prim, tak nemáme žiadne veľké označenie, že Prim Manufacture, ale väčšinou používame Elton, to znamená, že názov firmy, na ktorú je viac. Ano, to jsou další registrované ochranné známky, protože samozřejmě máme ochrannou známku Spartak, máme ochrannou známku Elton, název společnosti, máme ochrannou známku Elton Sport, která je vidět samozřejmě i u vás na prodejně. Tak samozřejmě díky tomu, že můžeme používat Prim Manufacturer 1949, tak tyto hodinky v podstatě máme dodaný pod tímto brandem, to znamená pod novým brandem, ať jsou to městské oblouky, ale samozřejmě i názvy ikonických modelů. Jasne. Aleši, neostáva mi nič iné, len vám zapriať veľa šťastia v tomto súboji, ktorý ak by došiel do nejakého, povedzme, ak by sa dokázal nejako vyriešiť, tak by to prospelo podľa mňa každému jednému, aj nám, aj vám. Želám vám teda veľa šťastia v tomto. Veľmi pekne vám ďakujem za váš čas, že ste merali cestu až k nám. Dúfam, že ešte niekedy prídete, alebo poprípadne niekto od vás príde k nám ukázať nejaké novinky, na čom pracujete a čo je aktuálne skladom. Já taky moc děkuji a budu se těšit u nás v Novém Městě nad Metují. Ďakujem krásne. Tak toto je koniec nášho rozhovoru. Veľmi pekne vám ďakujem za váš čas, že či už nás počúvate na platforme Spotify alebo pozeráte na YouTube. Veľmi pekne ďakujeme, dajte nám odber, dajte nám like, napíšte nám prosím do komentára, čo sa vám na našich videách páči a tešíme sa pri ďalšom videu. A ešte dodám, nezabudnite napísať, s ktorým materiálom sa aktuálne v Novom Meste nad Metují pracuje najťažšie a výhercu vylosujeme a vezmeme do Prim Manufacture na nádherný zážitok. Ďakujeme a vidíme sa.